Dobrý večer, vážení přátelé. Teď se ozývám ze studia Beta. Teď jste poslouchali studio Karno a Moniku Piloni. A my vám ze studia Beta spolu s dnešním hostem Tomášem Vandasem, předsedou dělnické strany sociální spravedlnosti, nabízíme novou dávku informací, povídání, názoru a myšlenek. Tomáši, vítej. Poprvé, co spolu vysíláme za ta léta, tady nesedíš vedle mě ve studiu, ale v klidu domácího, já řekl bych, vězení a po Skypeu. Tak ještě jednou vítej. Hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia a samozřejmě tobě, Vladimíre. Máš pravdu, je to takové netradiční, protože co si budeme povídat, není nad to osobní setkání, ale musíme to nějak vydržet a věřím, že i takovýmto způsobem budou posluchači spokojeni a že jim dáme ty informace, o které si píší a žádají. Tak v první řadě se nedá mluvit o něčem jiným, než o koronaviru, protože ten koronavir nám tady opravdu dělá velký brajgl, abych tak řekl. Jak ty na to se díváš? Myslíš si, že by nás mohli především západní země brát za vzor? Já jsem četl už v zahraničním tisku, tedy na webu, na internetu, že Česká republika má poměrně malý dopad. Asi je to asi tím, že přijala tato opatření. Jak to vidíš ty a vnímáš ty? No tak jestli nás oni budou mít jako západní státy za vzor, to nevím, ale určitě vím, že my si nemůžeme brát západní státy za vzor. Protože vidíme i ten rozdíl a podle mého názoru, myslím si, že v tomto směru česká vláda začala ta opatření dělat poměrně rychle, dobře, byť jsou jakkoliv nepříjemná pro všechny z nás, protože určitě je to velké omezení, když nemůžete jít volně do ulice, do přírody, zařídit ty běžné věci do práce. Je to prostě něco, s čím jsme se tady skutečně nepotkali v minulých letech, co neznáme. Je to pro nás něco nového. I ta práce z domova, všechno to vyřizování online. Takže samozřejmě myslím si, že v tomto směru, byť jakkoliv je to nepříjemné pro všechny a omezující, tak si myslím, že musíme to ještě podle mého názoru chvíli vydržet. A já bych si řekl, že po Velikonocích už se budeme asi vracet a konec konců i vládní činitelé to naznačili k tomu pomalému, normálnějšímu životu, byť ještě asi to nebude úplně plnohodnotné, jak bychom si představovali, včetně cestování. Já jsem zase četl dneska návrh nebo myšlenku nebo Andrej Babiše, který říkal, že to opatření by mělo trvat, aby bylo opravdu účinné zhruba do poloviny května. A to proto, že oni právě čekají začátkem dubna do poloviny dubna kulminaci té nákazy. Jo, takže všimni, ty čísla se zvyšují, neustále každý den to narůstá. Já furt čekám, kdy se objeví v té statistice, protože se sleduju to online, ty zprávy, tak furt si říkám, který den se objeví, že těch nakažených bylo méně. Jo. No tak víš co, samozřejmě já si myslím, že všichni ty epidemiologové a všichni ti odborníci, kteří to sledují, tak určitě vědí, s jakými čísly pracují a co nás tedy čeká. Jak říkáš, podle mého názoru skutečně ještě do konce dubna, začátek května si myslím, že nás čeká asi to omezení, které bude mít dopad i na ten nouzový stav, který je vyhlášen, zatím avizují, že by měl být do 30. dubna, protože v parlamentu to datum, které navrhovala vláda původně 11. května, tak asi není průchozí, ale uvidíme, jak se ta celá situace bude vyvíjet. Samozřejmě, je to nepříjemné, jak říkám, pro všechny z nás, ale bohužel vidíme i kolik narůstá mrtvých, že to opravdu odnáší především ti starší nemocní lidé a já určitě to nechci nějak zlehčovat a myslím si, že je opravdu potřeba dodržovat ta nařízení a chovat se zodpovědně, protože jde o zdraví nás všech a to si myslím, že to je naprostá priorita. Nebudeme se teď už bavit o nějakých příčinách a já nevím, co ještě.
Včera jsem tady měl kvůli tomu pana doktora Marka Obertela, který si to naštudoval u svých kolegů, který se tím zabývají, tedy odborností. Ale zeptám se tě, Tomáši, nezdá se ti na celé té světové pandemii něco divného, něco, co není, řekl bych, přírodní, takovýhle masivní nárůst a rychlost? No, já bych řekl, že a já netrpím takovými těmi spikleneckými teoriemi a skutečně všemi takovými možnými agentomániemi, to já takový nejsem. Nicméně, já už jsem několikrát, a bavili jsme se o tom s různými přáteli a kamarády, řekl, že mě zaráží to, že vlastně od prvopočátku nejdříve se to objevilo v Číně a už od prvopočátku se začal sledovat ten počet nakažených, jak to narůstá, kolik každý den přibylo, tam či onde se to objevilo, první případ v Evropě, další zemi a v další. A vlastně skutečně mě to připadá jako něco nepřirozeného, když to srovnám s těmi některými epidemiemi, které byly v minulosti, a mám na mysli třeba SARS a ptačí chřipku a prasečí chřipku, tak tam jsem nic takového v tomto měřítku, co se děje teď, nezaznamenal. A skutečně ono to může se projevit negativně ve všech směrech a bavíme se o výhledu ekonomickém, o výhledu společenském, o tom, že vlastně to může znamenat další omezení těch občanských svobod, že to bude znamenat v oblasti ekonomiky přiškrcení těch domácích firem, že to může znamenat, že ty chudí budou ještě chudší, bohatí zase ještě bohatší, že nám tady vlastně úplně vymizí ta takzvaná střední třída, která je hybatelem té společnosti, že tady mohou skutečně vyrůst další a další kontroly lidí, sledování a podobně, všechno se testuje i v rámci té takzvané třeba chytré karantény. Takže to jsou všechno věci, které se mohou negativně, když se teď oprostíme od toho zdravotního hlediska, které se mohou negativně projevit na další vývoj společnosti. A mně to někdy připadá, jako kdyby si někdo testoval, jak se vlastně lidé chovají, co jsou schopni unést, co je potřeba ještě vůči nim zavést. Prostě je to velice všechno zvláštní, a to říkám, netrpím žádnými takovými spikleneckými teoriemi. Ale určitě nebezpečné to je, a jak říkám, nebavíme se nyní o zdravotním hledisku. Ano, je to nebezpečné ve vztahu vůbec k lidské svobodě, a to nejenom tady u nás, ale i v celé Evropě a světě de facto. Určitě, určitě, stoprocentně. Já jsem si dneska přečetl od Michala Branda velice sofistikovaný článek. Je tam spousta odkazů na originály ze Spojených států většinou. Já jsem si, je jich tam teda strašně moc v tom článku, a já jsem si tam na ty nejdůležitější dva kliknul, ono se to dost otevřelo, a tam jsem se razil, Tomáši, a to je moje otázka. Určitě si pamatuješ, i naši posluchači, jak loni v létě se najednou začaly objevovat v našem mainstreamovém tisku a vůbec mainstreamu i elektronickém informace o tom, jak je nebezpečná e-cigareta, že ve Spojených státech umírá na záhadnou nemoc způsobenou e-cigaretami množství lidí. Tehdy v loni v létě, opakuju, bylo to v roce 2019, někdy v červené srpen. Já se na to pamatuju, ano. Tam bylo přes 1000 mrtvých. A ejhle, tam si pan Brandt našel na americkém tisku ohnisko, a to ohnisko bylo u Fort Derricku. To je město. A kdo tam sídlí? Jedna z vojenských laboratoří zabývajících se biologickými zbraněmi. Samozřejmě, to, co říkáš, je velice zajímavé ve vztahu k tomu, jak se to začalo vyvíjet vlastně od začátku tohoto roku. A jak říkám, je velice zvláštní, jakým způsobem se to vlastně vůbec šířilo. Jo, takže opravdu já si myslím, že v tomto směru je to velice divné a já pořád mám obavy z toho dalšího vývoje té společnosti, světa,
kam se to bude ubírat, protože už to nebude nikdy, jako to bylo před touto krizí, před touto pandemií, a zcela určitě se musíme připravit na nový, když to řeknu, svět, společnost, vnímání rizik a podobně. To za prvé, to se musíme připravit, ale my se musíme taky připravit i na to, že ten svět, kdy bylo relativně blahobytně, takže už nebude. Podívejme se, já jsem dneska znova na doporučení jednoho našeho posluchače ze Spojených států, který nás poslouchá, a dalšího z Austrálie, mi poslal videa, tak jsem se na něj díval. Tam jsou, na rozdíl teda aspoň tam, co jezdíme nakupovat my jednou za 10 dní, za 14 dní, teď jsme si to nechali přivíst, tak tam jsou vykoupené regály. Ano. Tady se to zatím jsem to neviděl, tady říkám okolí Kladna. A hlavně musíme si, Tomáši, co říkáš na to, že si musíme uvědomit, že my dneska, myslím svět, ta severní polokoule, jí potraviny vyrostlé a vyprodukované v roce 2019. Ano, ano. Dnes? To, samozřejmě, máš pravdu, já to sleduji naprosto stejně a už dneska se objevují vlastně informace a obavy, že nebude mít zaprvé kdo sklízet tu úrodu, že tedy bude málo zeleniny, ovoce, tím pádem to bude dražší všechno výrazně. Ano, výrazně. Čím se samozřejmě zase dosáhne toho, že ti lidé budou chudší, a za této situace, která bude vyvolaná i tímto zdražováním jídla, potravin toho základního, no tak logicky ten člověk nebude utrácet za oblečení, za auta a za další spotřební věci, protože se bude bát utrácet a spíše bude se snažit ty finance šetřit. Což se negativně projeví v obchodech, ve spotřebním zboží. Víme, že my jsme hodně navázáni na ten automobilový průmysl. Nyní se ukazuje, jak je to velice ošidné, protože vidíš, že vlastně všechny naše závody, které jsou u nás, tak zavřely. Škodovka to zatím prodloužila do 20. dubna. Ano. A to bude mít dopad velice negativní na všechny ty firmy, které jsou jako subdodavatelské. Ano. A obávám se, že to skutečně bude znamenat nárůst nezaměstnanosti třeba ve stovkách tisíc. Ono se to třeba teď nezdá, ale určitě to přijde. Já si myslím, že ta situace bude skutečně dramatická v tom, že ta společnost jako taková zcela určitě se bude potýkat s tím chudnutím. A ještě jedna věc. Nyní se ukazuje, jak je to velice špatné, že jsme vlastně se zbavili i pěstování těch základních potravin. No. Že my nejsme soběstační v potravinové sféře. A já si myslím, že mnozí zemědělci to dnes třeba pochopí a vrátí se, protože bude poptávka po všech základních potravinách. Vrátí se k pěstování těch tradičních obilovin, brambor, k chování vepřů a podobně, protože skutečně já si myslím, že to bude v budoucnu velmi žádané zboží. A také drahé, logicky. A také drahé. Poslední otázka, co se týče toho, že máme spoustu témat velice důležitých. Zase budou dvě otázky. První otázka je, co říkáš na to, že už v dnešní době rapidně stoupá nezaměstnanost v procentech ve všech státech. Například ve Spojených státech to rázem skokově, jak zavírají firmy, naskočilo. Asi o 12%. Teď u nás, my jsme tady měli po několik let velmi malou nezaměstnanost, ale teď jsem se dočetl, že spousta firem, menších firem, už zkrátka tohleto neudržela, končí a propouští zaměstnance. Stejně jako si správně řekl, i ty velké automobilky propouští a zbavují se zaměstnanců. A ta nezaměstnanost tady roste. A je předpoklad, že bude opět velká ta nezaměstnanost. Ale moje otázka zní, ta první, co říkáš, jak se vypořádáme s těmi téměř 700 tisíci zahraničními dělníky, kteří tady pracovali v těch montovnách převážně a v těch nadnárodních korporačních firmách. Ty jsou zavřené, oni nemají žádné sociální pojištění, nemají žádný příjem peněz. Neobáváš se, jsou zavřené hranice.
Oni by se třeba Ukrajinci rádi vrátili domů, ale nemůžou, protože Ukrajina zavřela hranice taky. Tak nemáš obavy z toho, že tady mohou vzniknout, já tomu říkám, hladové bouře? Já si myslím, že to, co zmiňuješ, tak má určitě opodstatnění v tom, že je tady přetlak těch zahraničních zaměstnanců, pokud to porovnáme s tím, kolik bude v budoucnu těch pracovních míst. To znamená, že naše ministerstvo zahraničí by mělo už nyní vyjednávat například s Ukrajinou a s dalšími státy o možnostech návratu těchto lidí. Protože pokud tady není pro ně práce, tak já nevím, proč by ty lidé měli být u nás. Proč bychom je tady měli živit a oni budou si všelijakým různým způsobem, a to si nedělejme iluze, schánět obživu a schánět peníze. Takže já si myslím, že toto je velice nebezpečné a měli bychom jednat jasně, nekompromisně a rychle, tak, abychom prostě všem těm zaměstnancům z Ukrajiny a z dalších států prostě nařídili vrátit se domů. Ukrajina je musí přijmout, jsou to jejich občané a samozřejmě je na nás, abychom vyjednali za jakých podmínek a kdy se tito lidé vrátí. Protože já si myslím, že pokud nebude práce pro naše občany, no tak určitě logicky je zbytečné, abychom tu měli cizí pracovníky. Myslím si, že to bude, jak říkáš o té nezaměstnanosti, ten nárůst bude zcela určitě jasný, protože mnoho těch malých firm sice nyní čeká a počká si na tu podporu těch od státu, který na ten Kurzarbeit, který zahrnuje vyplácení určité části mest a podobně. Takže v tomto směru samozřejmě je to takové oddalování, ale já si myslím, že to nemůže znamenat to, že se ten trh zachová tak, jak býval. To prostě nejde, protože víme a vidíme, jak se objevují problémy v restauratérství, hotely, všechny ty služby na to navázané, prostě cestovní ruch. Ano, to ano, musí ano. znamenat obrovský nárůst ztráty pracovních míst. A to se projeví zcela určitě, takže samozřejmě ta podpora státní je jasná, je to s cílem, aby firmy nepropouštěly ty občany, teda ty zaměstnance, aby samozřejmě si je zachovali, až to pomine, ale až to třeba pomine a vrátí se to do toho takzvaně normálního stavu, no tak ty firmy stejně budou muset redukovat ten počet zaměstnanců, protože těch ekonomických aktivit, odbytišť a služeb bude určitě, zcela určitě méně. Je to tak. Další otázka. Já se obávám, aspoň tady v České republice, řeknu takhle, jsem velice nešťastný z toho, že do čela krizového štábu byl postaven místopředseda Aspen Institutu Serešův kůň a globalistický poskok Hamáček. Ten okamžitě zvýšil pravomoc policie na udělování pokut do 10 000 nebo i víc, aby to nemuselo dělat se ve správním řízení. Ano. To znamená, že policisté, a já to nedávám za vinu těm policajtům, těm klukům, ale ty vždycky dělají jenom to, co dostanou nařízeno. Určitě. Ale je to další zvýšení represivních, teda pravomocí v represivních složek. Povinná, teda chytrá, jak jsi říkal, karanténa. Za chvíli to bude povinné. Určitě. Ano. Nemáš obavy, že pan Hamáček tady bude zaprvé přesměrovávat tu demokratickou svobodomyslnou společnost na uťatou, totalitářsky zešměrovanou a na všech stranách šmírovanou společnost, že ty lidská práva budou teďka opravdu hodně okleštěné. To je jedna věc. A díky tomu, koho si bere do krizového štábu, to znamená zástupce jenom toho demobloku a zástupce neziskovek a těhle těch paní Schillerová se radí o ekonomických situacích s panem předsedou evropských hodnot nebo člověka v tísni, pánkem. Neobáváš se, že se tady pomaloušku nasouvá nejenom totalita, ale teror na lidi? No, Vladimíre, co bychom si mohli představit od pana Hamáčka nebo co od něj chtít, když on už sám před časem sám volal po cenzuře na sociálních sítích?
Že je nepřípustné, aby lidé vyjadřovali určitý názor na Facebooku, na Twitteru a podobně, a chtěl, aby ta cenzura fungovala, aby se takové příspěvky mazaly a nezveřejňovaly. Takže co bychom si od něj mohli představit jiného, než že bude pokračovat v tom utužování těch různých nařízení, utahování okovů, prostě všeho, aby ty svobodny, aby ty poslední svobody, které ještě máme, aby se zase změnily v totalitní praktiky. Já si vůbec nedělám o tom iluze, protože samozřejmě toto všechno, o čem se bavíme, povede k omezení svobod, k omezení těch našich práv, která jsme doposud měli. A zcela určitě, jak říkáme, půjde o sledování lidí, o monitorování jejich pohybu. Dále také, a to je velice důležité, se bude zdůrazňovat, že je vlastně nebezpečné mít tištěné peníze. Tak. A že je tedy výhodné mít ten bezhotovostní styk, abychom se nenakazili při předávání bankovek. Takže podle mého názoru to bude i snaha eliminovat vliv tištěných peněz a přecházet k plnému bezhotovostnímu styku. Zase další kontrola. A bude se vědět, co si ten člověk koupí, za co utrácí. Takže já určitě nepředpokládám, že by pan Hamáček nevěděl, co dělá. On velice dobře ví, co dělá, v jakém žoldu pracuje. Konec konců to si řekl velice trefně. A jak jsi zmínil, že tady máme v tom krizovém štábu a že se máme různé zástupce toho demobloku a paní ministrině Schillerová, že se baví s těmi zástupci neziskovek, no to je přesně naprosto špatně, protože přece teď jsme v situaci, kdy musíme šetřit a podle mého názoru, pokud můžeme někde šetřit a můžeme utáhnout kohoutek, tak jsou právě takovéto politické neziskovky. Ano, ano. Takže zcela jednoznačně bych byl pro jakékoliv odtržení od státu a samozřejmě ať si žijí za své, ale ze státu ani korunu. Takže tady je vidět, jak je to provázané a určitě, jak říkám, se to bude projevovat negativně v nadcházejících měsících a všimni se také, že se neustále straší, že se zkouší, co ti lidé vydrží, že se objevují takové ty nástřely, 2 roky nebudete moci cestovat. No, když se nebude cestovat 2 roky, tak se řekne, no vydržíme to ještě další 2 roky. Omezení cestování, tedy další svobody, to všechno je nesmírně důležité sledovat, vědět to a dávat si to postupně dohromady. Takže jedna věc je zdravotní riziko, zdravotní hlediska, protože určitě chceme, abychom se vyvarovali těch dalších mrtvých a nakažených, abychom to eliminovali, ale nesmí to přecházet k utužování režimu a k omezování svobod občanů. To jsou 2 zásadní věci. A k tomu se váže moje další otázka. V době koronaviru, v době, kdy nám utahují od okovy, tak česká zástupkyně za hnutí ANO, nikým nevolená, nikým nevýbraná v plebiscitu, paní Jourová, přišla s tím, že do České republiky naleje 5,1 milionu euro na takzvané v uvozovkách nezávislá média, aby bojovali proti čínské a ruské propagandě a hybridním válce. No, co to je? No, mně je naprosto jasné, kam ty peníze půjdou. To dostanou takové ty pochybné plátky jako Forum 24 pana Šafra, Deník N, Reflex, Respekt a já nevím co všechno. Všichni ti novináři, kterých skutečně u nich nevíš, jestli to opravdu myslí tak vážně, že jsou tak hloupí, nebo opravdu to je na základě toho, jak jsou placeni a kým jsou placeni. Protože kolikrát je to až neuvěřitelné. Neustále se tady hovoří o vlivu Ruska, ruských médií. Mně to připadá kolikrát, jako kdyby ten koronavirus vynalezl Putin a roznesl ho sám po světě. Ano. Protože to je další věc.
A samozřejmě, že oni potřebují posílit vliv těch takovýchto probruselských médií, protože upřímně, Vladimíre, hlavním poraženým v této koronavirové krizi je Evropská unie. No. Evropská unie prohrála na celé čáře, protože se ukázalo, že jakmile přišla první krize, jakmile se objevily první problémy v Evropě, tak Evropská unie, potažmo Evropská komise, nebyly schopni konkrétně nic dělat, jednat, jenom se omezili na nějaké nic neříkající vyhlášení, když národní státy začaly konat a začaly uzavírat hranice, že se jim to nelíbí, paní von Leyenová a podobně. Ano. A Evropská unie jinak nic nedělala. To, že si natiskne nějaké peníze, které nejsou nikde kryté, a bude to posílat těm probruselským médiím u nás a všude jinde ve světě, to je druhá věc, ale nesmí se určitě opomenout to, že přišla první krize a Evropská unie se ukázala být jako naprosto totálně neschopné sdružení, které není schopno nic řídit. To je naprosto jasné, takže já se nedivím, že oni potřebují ta svoje média podpořit, aby tou propagandou jim vylepšili image a obrázek u občanů, protože mnoho lidí si i po té dnešní koronavirové krizi řekne, na co potřebujeme Evropskou unii. Stejně jsme si to museli sami zařídit, vyjednat si dovoz zdravotnického materiálu, být odkázáni sami na sebe, na jednání naší vlády, našich politiků. My nepotřebujeme v tomto směru Evropskou unii. Takže já si myslím, že to vnímání té Evropské unie, jakkoliv bylo negativní podle mého názoru už před tou pandemií, tak nyní bude ještě výraznější a podle mého názoru Brusel prohrává v tomto směru. Nejenom prohrává, už jsem slyšel názory, že prohrál. No, ano, prohrál. Tak půjdeme na další téma. Dneska ráno, brzo ráno, já tam slyším ozvěnu, já tam slyším sám sebe, nevím, čím to je. Já tě slyším velice dobře, Vladimíre. Já tam slyším ozvěnu, nevím, čím to je. Tak, no, nevím, čím to je. Zkrátka dobře, dneska ráno pan starosta Prahy 6, pan Kolář, nechal sundat v předvečer, pár dní před výročím, 75. výročím osvobození Prahy, sochu maršála Koněva s tím, ještě si dělal srandu, že nemá roušku. Nedomníváš se, Tomáši, že pan Kolář tam za chvíli navrhne sochu jiného vojáka a politika, který položil život při práci s českým obyvatelstvem, a to Reinharda Heydricha? No, to samozřejmě doufám, že tak nebude. Nicméně, to byla nadsázka. To, co se stalo vůbec dneska, tak to je naprosto neuvěřitelné. A hlavně i zbabělé. Protože dělat takovéto kroky v době, kdy je vyhlášen nouzový stav, a tedy eliminovat, aby tam byli případně lidé, kteří by s tím nesouhlasili, kteří by tomu chtěli bránit, kteří by se proti tomu třeba postavili, tak to je důkaz naprosté zbabělosti a mě ani nepřekvapuje, že pan zmíněný starosta je stop 09. Je to skutečně naprosto hanebný čin. A já už jsem to také okomentoval i tímto způsobem na sociálních sítích a mimochodem jsem také uvedl, že na tom novém avizovaném památníku, který by tam měl být v budoucnu, nevím tedy, kdy to bude, takže by mělo být vlastně uvedeno, že Prahu osvobodila americká armáda a Evropská unie, s tím, že jsem dodal, že je úplně jedno, že ta Evropská unie v té době ještě neexistovala, ale ať mají noví vykladači historie radost. Je to skutečně něco neuvěřitelného a mně to připadá, že ta Praha jako celkově je zhluk samých opravdu, musím to tak říct, promiňte posluchači, idiotů. Ať je to Stop 09, STAN, Piráti, prostě jeden blbec vedle druhého. Skutečně, to je přehlídka
teda tragikomiků par excellence. Takže skutečně s tím nesouhlasím, to, co se dneska stalo, je to zbabělost, já to odsuzuji a celkově jsem proti jakémukoliv falšování historie, bourání soch, upravování podle nového výkladu a podobně, protože tím schazujeme sami sebe a ukazujeme, co jsme vlastně jako Češi zač. Ono to není jenom u Čechů. Nedávno bylo výročí osvobození polského koncentráku, teda, abych byl přesný, německého koncentračního táboru, tábora na polském území, osvědčím. Ano. A polský představitelé ohlásili, že je výročí tolikáté a tolikáté osvobození tohoto koncentračního táboru spojeneckými vojsky. Ano, ano. A přitom přesně to zdůrazňovali, tak, že přece Rudá armáda, Sovětský svaz, byli spojenci s Anglií, Francií a Spojenými státy. Ano. Tak proč, když se konalo, a to je moje otázka na tebe, když se konalo shromáždění u Denkerka nebo na památku operace Overlord, proč tam jmenovali jenom, že se tam vylodili anglo-americko-kanadská vojska, proč neřekli, že se tam vylodili spojenecká vojska, tedy i Rudá armáda? No, víš, Vladimíre, to je přesně to, že oni povídají v danou chvíli vždy, co se jim hodí. Takže nyní chtějí zcela nepochopitelně pro mě potlačit úlohu Rudé armády v historických sekvencích druhé světové války. Ta role je nespochybnitelná. A můžeme si o tom myslet, co chceme nebo nechceme. Prostě to jsou historická fakta. Stejně tak je historicky známo, že spojenci Angličané, Američané vstoupili do války teprve, když už bylo jasné, že pomalu by Rudá armáda osvobodila celou Evropu. Ano. Takže teprve poté, po tom váhání, museli do toho válečného konfliktu vstoupit, aby si zachovali aspoň nějakou tvář a udrželi ty západní země pod svým vlivem. Proto do té války vstoupili. Naprosto jasně, přičemž podle mě Sovětský svaz v té době už disponoval takovou silou, že byl schopen opravdu projít celou Evropou a celou Evropu osvobodit. Je to tak, protože... Ale v dnešní době se to nehodí do krámu, proto se vlastně už nehovoří o tom, jak říkáš správně, že Osvětim osvobodila Rudá armáda, ale že to osvobodili spojenečtí vojáci a takovýmto slovíčkařením právě se falšuje historie, upravuje se ten obraz vnímání historických skutečností. A jak říkám, za chvíli budeme hovořit pouze o tom, že vlastně Československo osvobodili američtí vojáci, že tady bylo teda pár vojáků z Rudé armády, ale ti hráli zanedbatelnou roli a vlastně to nebylo nic tak důležitého. Zkrátka já si to myslím, že točí. To je směšné. Celkově opravdu je to směšné. Ještě jedna věc. Víš, co mě napadlo, Tomáši, že tím aktem byl zesměšněno nejenom 360 tisíc obětí druhé světové války okupace u nás v Československu, teda v České republice ano. Současné, protože Slovensko bylo samozřejmě na straně Němců, ale zároveň 70 milionů padlých a umučených lidí po celém světě v této válce. Určitě. Já si myslím, že to je tak obrovský nešťastný historický mezník na celém světě z celospolečenského a z celosvětového vnímání, že hrát si na vlastním písečku a bagatelizovat úlohu toho či onoho, vlastně minimalizovat zásluhy, které byly nespochybnitelné, které byly jasné, tak to já si myslím, že je důkaz malosti od všech, kteří se toho dopouštějí. A skutečně je to hanba a myslím si, že to, co se dneska stalo, tak nezůstane bez odezvy. A určitě jsme si tím nevylepšili obrázek u Ruska, u dalších zemí. Já si myslím, že vůbec ne. A
Já se jenom vrátím. My tady hovoříme neustále o Rusku a nebezpečí ruského vlivu v Evropě a ve světě, o tom, jak Rusové ovlivňují to či ono. A je tedy zajímavé, že například Italové dneska v minulých dnech vítali pomoc z Ruska, jejich lékaře, jejich techniku, jejich osazenstvo, odborníky, to tam vítali takovým způsobem, že tam docházelo k pálení vlajek Evropské unie. A protože Evropská unie jim nepomohla a pomohlo jim to Rusko. Rusko pomohlo Itálii v době nejtěžší. Takže skutečně je to odporné, to, co se dneska stalo, a já prostě si myslím, že ono to na každého jednou dojde, jak říkám, ta karma každého dožene, a pan Kolář jako starosta si myslím, že nemůže být na tento čin, který on inicioval, jakkoliv hrdý. Já jenom řeknu, jednou jsem viděl video, jak Itálii sundavají, já jsem neviděl pálit vlajky, já jsem viděl sundavat vlajky Evropské unie a vyvěšovat vlajky Číny, Ruské federace a Kuby. Ano, ano. Paradoxně ta chudá kastrovská Kuba, o které se neustále hovoří s despektem, tak ta tam poslala také odborníky a lékaře. Ano, takže, ale jaké, která jejich lékaři si poradili v Africe s ebolou? Ano, ano. Takže to, jsou to odborníci. Určitě to jsou zkušení lékaři, kteří mají ledaco za sebou. A je zvláštní, že prostě v těch dobách krize se projeví ta pomoc od těch států, od kterých by to čekal málo kdo. Ano. A od těch, kteří by měli pomáhat, protože jsou tedy členy Itálie, Španělsko a Francie, zemí Evropské unie, no tak, jak říkám, Brusel naprosto zaspal, ale hlavně, že se neustále dokola objevovala ta prohlášení, že díky koronaviru nesmíme přijít o ty evropské hodnoty, že si nesmíme nechat vzít to, co jsme si vybudovali. Upřímně, Vladimíre, já si ten multikulturalismus, gender ideologii, zelený fanatismus a různé bláznoviny neomarxistické klidně nechám ujít. Já si myslím, že to ať zůstane na západě, u nás to nepotřebujeme. Přesně tak, já mám ten samý názor. A navíc jsem slyšel už takové prognózy od různých publicistů nebo politologů, že koronavirus přišel svý tragičnosti, přinesl pozitivní věc, a to předznamenal pád toho molocha, nefunkčního molocha Evropské unie. Určitě, souhlasím, protože to je naprosto jasné, že tady byl první problém, první velká krize, a ukázalo se v plné nahotě, jak je ten Brusel neschopný. No, on nemůže být schopný, protože to je skutečně byrokratický moloch, který při tom, jak je rozvinutý, jak je propletený, jak je složitý, no tak nemůže nic operativně rychle a dobře řídit. To je naprosto jasné. No a já jsem ještě chtěl jednu věc, ale nechám ji už nějaký příští pořad. Ty se zajímáš samozřejmě kvůli přátelství s Marianem Kotlebou o situaci na Slovensku. Ano. To má novou vládu. Ano. Novou prezidentku měla už dřív, novou vládu. Co říkáš tomu, že pan premiér Matovič chtěl totálně, on to sám nazval, blackout Slovenska, totálně na 14 dnů vypnout Slovensko, to znamená naprostý zákaz vycházení z baráku ven, snad pod trestem smrti, to je nadsázka, a zavření veškerých průmyslů, zkrátka totální z umrtvení Slovenska. Co tomu říkáš, Tomáši? No, tady je předně hlavně vidět, že je neštěstím, když se premiérem stane člověk, který je de facto takovým šaškem slovenské politické scény. Protože to, co on přednesl, tak se zhrozili toho všichni, i jeho koaliční partneři, kteří to prohlásili za naprostý nesmysl a něco, co vůbec není možné realizovat. A skutečně to ukazuje
ten rozdíl mezi třeba řízením v prvopočátku té koronavirové krize pod řízením pana Pellegriniho a nyní pod řízením pana Matoviče. Já si myslím, že to, a je teď pominu úplně, odkud je pan Pellegrini a odkud prostě, co má za sebou, jako ta jeho strana, Smer a podobně, ale myslím si, že v tomto směru je vidět, že slovenští voliči poněkud přestřelili. A já si myslím, že mnozí z nich se dneska chytá za hlavu a říká si, pane bože, co my jsme to zase zvolili pod vlivem té masáže mediální, která byla vlastně před těmi slovenskými volbami. Dopadlo to tam totiž naprosto přesně, jak si určití lidi naplánovali, Sereš a podobní. Ano. A dopadlo to naprosto přesně k České republice, kde vyhrál Andrej Babiš a kde má trvalé velmi vysokou podporu voličů. No. Na druhou stranu musím uznat, že Andrej Babiš jako premiér se s tím koronavirem, tady s tou situací popasoval celkem dobře. Nebudu jako ten demoblok, který na něj nenechá. Ne, určitě, to ne, já si myslím, že tady je potřeba prostě objektivně k tomu přistupovat a hodnotit to tak, jak to je. A teď pomiňme, odkud je kdo. To si myslím, že je naprosto, naprosto jasné. To, co je divné na tom Slovensku, nebo respektive divné, já se musím smát, když si vzpomenu, jak někteří naši komentátoři a novináři a opoziční politici se radovali z toho, že ten Matovič vyhrál a že tam bude změna vlády a podobně, než jim potom docvaklo, že pan Matovič je vlastně taková slovenská verze Andreje Babiše. Protože Andrej Babiš dal svůj majetek do těch takzvaných svěřeneckých fondů. Matovič, kterému patří půlka Trnavy a já nevím čeho všeho ještě dalšího, tak ten to zase všechno přepsal na manželku. Takže jako tam je mnoho společných rysů, ale myslím si, že ten Matovič je opravdu takový šašo politiky, protože třeba jeden názorný příklad. Když on byl v opozici v minulém volebním období, neustále hovořil o nutnosti snížit poslanecké platy slovenským politikům a všem ústavním činitelům. Chodil tam s cedulí po slovenském parlamentu, kde ukazoval, jak je nutné ty platy snížit. Teď, když navrhli slovenští poslanci zvolení za stranu Mariana Kotleby návrh na snížení těch poslaneckých platů i v souvislosti s tou koronakrizí, která je, no tak poslanci pana Matoviče se zdrželi. Nehlasovali pro. No tak tady je jasně vidět, že něco jiného je, jak se to říká, před volbami a něco jiného potom je ve skutečnosti, když ten člověk má podpořit takovýto návrh. Jinak já bych ještě v krátkosti shrnul ty slovenské volby. Ano. Já jsem byl ve slovenském štábu Mariana Kotleby, kousek od Banské Bystrice, toho 29. února. Byl jsem přítomen, přesně jsem to viděl. Samozřejmě, na rovinu všichni čekali ten výsledek lepší. Všichni čekali dvouciferný, já také se přiznám. Čekal jsem, že ten výsledek bude třeba kolem 12-13% a ukazuje se, že těch 8%, které Marian Kotleba získal a jeho strana, tak samozřejmě podle mého názoru bylo způsobeno o tím, že mnoho těch lidí, kteří nebyli rozhodnuti, tak podpořili i pod vlivem té mediální masáže, která byla v posledních dnech před slovenskými volbami právě Matoviče, jako změnu, jako nového politika. Protože média velice dobře pochopili, že nemohou občanům slovenským nabídnout jako lídra opozice Kisku, který je zprofanován. Nemohou jim nabídnout ani ty liberály toho Trubana a další, kteří se tam nakonec naštěstí nedostali, což byl jeden z nejkladnějších výsledků slovenských voleb. A proto usilovně, masivně podporovali Matoviče a neustále mu vytvářeli ten obraz protikorupčního bojovníka a člověka, který je tváří změny.
Marian Kotleba získal přes 8%, s tím, že získali zhruba o 20 tisíc hlasů víc než před 4 lety, ale co je podstatné, získali také o 3 poslanecké mandáty víc. A to si myslím, že je velice, velice dobré. Mají 17 poslanců nyní a určitě si přejme, aby ta jejich pozice po dalších volbách zase posílila. A já jsem to i Marianovi takto říkal, že nemusí být zklamaný, protože odvedli skutečně obrovský kus práce a ten výsledek je ve své podstatě opravdu perfektní. Já bych jenom dodal, že o něch 17 poslanců je větší procento nežli 18 poslanců u nás, protože Slovenská národní rada má jenom 151 ano. členů, to znamená, ano. že to procento je vyšší, my máme 200. Tak zeptám se ještě na další věc. Těsně před volbami Marianu Kotlebovi taky po velice, bylo to přesně a sofistikovaně načasované, těsně před volbami byl obžalován a poprvé souzen, nebo stál před souzem, za naprosto nesmyslné, vymýšlené věci. Tam se jednalo o číslo 1488 ano, přesně tak, ano. euro, které rozdal nebo věnoval na dobročinné účely, s tím, že to má nějakou souvislost s nacismem. A ten soud byl odročen. Nevíš podrobnosti, jak to s panem Kotlebou teď vypadá? Další soudní jednání by mělo být 9. dubna a 15. května. Nevím, jestli toho 15. května už bude vynesen rozsudek, to samozřejmě si netroufám tvrdit, ale určitě, jak říkám, 9. dubna je naplánováno další soudní jednání a já si myslím, že právě i slovenská vláda a vůbec režim využije toho, že jsou ta opatření kvůli koronavirové krizi a znemožní tedy i třeba zájemcům z řad veřejnosti, aby se toho jednání zúčastnili. Takže to si myslím, že proběhne 9. a 15. května, ale já se obávám, že ten cíl nebo ten smysl toho soudního jednání je naprosto zřejmý a jasný. Oni chtějí tím, že odsoudí Mariana Kotlebu třeba k peněžitému trestu, tak ho chtějí zbavit poslaneckého mandátu. Ano, stejně ano. tak, jako to udělali s Milanem Mazurkem, který se nyní z posledního 150. místa kandidátky dostal do Národní rady Slovenské republiky a stal se opět poslancem. Ale já se obávám, že v případě Mariana Kotleby oni skutečně to ženou tím směrem, aby ho zbavili poslaneckého mandátu. To je podle mého názoru hlavní smysl celé té soudní frašky, která na Slovensku dneska je. Podle mého názoru, ti, kdo to tam takhle naplánoval, já s tebou naprosto, Tomáši, souhlasím. Nic jiného, než dostat Mariana Kotlebu z parlamentu, tam zatím není. Ale oni jsou totiž krátkozrací. Já se domnívám, že pokud vidíme to na panu poslanci Mazurkovi, jeho odsoudili k peněžitému trestu za to, že řekl pravdu o nepřizpůsobivých, tedy o cikánech, ano. tak ho odsoudili k peněžitému trestu a ztratil mandát. A z posledního místa kandidátky se tam dostal. Ano. To znamená, že jakmile se oni ten soudní výnos zbaví poslaneckého mandátu Mariana Kotlebu, tak jeho v podstatě obliba raketově zroste, domnívám se já, protože Slováci jsou mentálně podobní jako Češi, že vždycky fandí tomu, komu je ubližováno. Určitě. A není vyloučeno, protože já jsem přesvědčen o jedné věci, že tato vláda se velice rychle ukáže a pan Matovič jako naprosto nekompetentní. To a nejsou taky, ano. vyloučeno, že tam dojde k nějaké vládní krizi a předčasným volbám. A v tom případě určitě. Hm? To si myslím taky. Že by to takhle mohlo dopadnout. Určitě. Já, Vladimíre, přesně já si to myslím také, protože podle mého názoru za rok ta situace může být úplně jiná a ta vláda skutečně se může ukázat jako naprosto neschopná
totálně neschopná řídit zemi a může to vyvolat určitou krizi, která může vyústit ty předčasné volby. A přesně to, co říkáš, lidé vnímají to, že je někdo souzen za nic, že to je ve vymyšleném procesu, kdy vlastně on je souzen za to, že předával charitativní šeky. A skutečně to může ještě znamenat větší oblibu Mariana Kotleby, než jí doposud má. Takže já si myslím, že to je pro slovenský režim velice kontraproduktivní a že se jim to může jako bumerang vrátit velice nemilosrdně v tom smyslu, že ta pozice Mariana Kotleby, což já bych si samozřejmě přál, aby se ještě vylepšila a zlepšila. Skutečně 17 poslanců si myslím, že je slušný základ pro další budování té větší podpory. Na druhou stranu právě ti lidé, co o tom rozhodli, tak zřejmě nemají v hlavě mozek, anebo jsou zaslepení. Ano. Protože, ano. Když jsem si přečetl se složení koalice, tak s Marianem Kotlebou nejde ani, nebo prohlásil pan Pellegrini, že s ním nebudou spolupracovat. To znamená, že kdyby oni nechali stranu a Mariana Kotlebu na pokoj, takže oni by v té sněmovně nic nedosáhli, protože by se s nimi nikdo nebavil. Ale tímhletím souzením a odsouzením, tak oni tam jenom rozvíří další a další vášně. Určitě. 100%. Já si myslím, že brzy se ukáže, jak to na Slovensku bude vypadat. A myslím si, že mnoho lidí, kteří právě volili třeba Matoviče z toho důvodu, že chtějí změnu a chtějí konec vlády Smeru, takže nakonec uvidí, že ta volba nebylo asi to pravé ořechové, co si představovali, a to vystřízlivění přijde velice rychle. To je můj názor a myslím si, že to tak dopadne. Já doufám, že s Marianem se brzy uvidíme. Já jsem ho pozval i do České republiky, až situace dovolí. Chceme tady udělat i nějaké setkání v rámci třeba těch krajských voleb, které by měly být začátkem října u nás. Takže já věřím, že se brzy potkáme a že ho budu moct tady přivítat za už poněkud normálnější situace, než která dnes panuje venku. Ano, já taky doufám, protože my tímto jenom oznamuju, už jsem to tady říkal několikrát, musím to oznámovat dále, že se díky té koronavirové pandemii jsme byli nuceni odvolat 9. května náš sraz Svobodného rádia z jednoho prostého důvodu, protože i když by to bylo trochu rozmělněné, tak shromažďování lidí, většího počtu lidí bude zakázané stejně. Ano. To bude trvat určitě podle mě ještě květen, červen, si myslím, to, o čem říkáš, takže to je prostě logický krok. My jsme takto museli zrušit a zastavit přípravy na akci na 1. máje, kterou jsme chtěli pořádat v Ostravě, ale bohužel ta situace to prostě neumožňuje. Takže my jsme na tom podobně. Mrzí mě to, že tedy se neuvidím s příznivci Svobodného rádia. A já doufám, že to tedy doženeme na podzim. Ano, že snad už ta situace bude normálnější a že se uvidíme někdy v tom říjnu, nebo kdy to plánujete. Začátkem října, ano. Začátkem října. Takže to si myslím, že by bylo určitě fajn, protože co jsem tam byl, zatím tak jsem byl nadšen z té atmosféry a cítit se takto fajn mezi lidmi podobného názorového smýšlení, tak je určitě vždycky dobře. Tomáši, ty jsi teď zmínil další podstatný fakt, o kterém bych si rád o tebe vyslechl jako o rozšíření. A to, že díky koronaviru a zákazu shromažďování, a já jsem přesvědčen, že to nejméně do toho začátku května vydrží, určitě. Proto, aby se nemohly konat demonstrace proti Evropské unii, určitě, aby 100%. Se na druhou stranu nemohli scházet milion chvilkaři. Ano. Jak ty sleduješ, nebo jak ty vnímáš
toto v podstatě šílené omezení jedna ze základních lidských práv podle charty lidských práv, a to je svoboda shromažďování. To je něco, co já opravdu si myslím, jsem já Vladimíre, nezažil. Takhle, já samozřejmě, pokud by to mělo být třeba na nějakou omezenou dobu, o které se bavíme třeba, a bylo to, já nevím, do konce dubna, bylo to měsíc, nebo takové to nutné omezení z toho zdravotního hlediska, tak já jsem i schopen to pochopit, že je nutné eliminovat nebezpečí té nákazy a její šíření. Ale já mám obavu, aby se ten zákaz toho shromažďování vlastně nestal jakousi záminkou a vlastně i do budoucna takovým měřítkem, kdy se bude neustále hovořit, nesmíte se shromažďovat, protože hrozí, že by mohlo zase něco vypuknout a shromažďování většího počtu lidí na jednom místě je nebezpečné s ohledem na vaše zdraví, že to bude znamenat prostě skutečně omezení i do budoucna. A to mám na mysli ty demonstrace, akce různé předvolební a podobně. Konec konců je velice i to znát třeba na těch sportovních akcích, co si budeme povídat. Takže já se obávám, že skutečně toto může všechno pokračovat právě tím směrem, o kterém jsme se bavili v úvodu tohoto pořadu, kdy bude docházet k omezení těch lidských práv. No a co jiného je lidské právo, než právě svoboda shromažďování a svoboda slova. Takže bohužel já jsem v tomto směru pesimista, protože vidím, jakým směrem to jde a obávám se, že vláda bude chtít této situace zneužít k tomu, aby utáhla ty okovy ještě víc. A navíc k tomu si přiřaď, že paní komisařka také z ANO, Jourová, ano. Já jsem slyšel už od jednoho našeho společného známého název, který jí dal, ale to říct nemůžu tady, tak že k tomu ještě se snaží omezit i právo národa lidí volně a svobodně diskutovat na elektronických médiích a vůbec na médiích. To jde ruku v ruce. Paní Jourová je tím známá, že jo? Ta je velkou odpůrkyní právě názorových diskuzí na sociálních sítích a zase jsme u toho, kdo ji nominoval do té Evropské komise. Koho je to kůň? Kdo je tím, kdo ji tam vyslal? Bohužel současný premiér Andrej Babiš. Který na závěr našeho povídání první hodiny něco jiného říká národu. Ano, a něco jinak hlasují všichni jeho poslanci, ano, v Evropském parlamentu. Přesně tak. Takže tady je také velmi znatelný rozdíl mezi domácí scénou a tou zahraniční. Pod jednou hlavičkou. Přesně tak, pod jednou hlavičkou. Tomáši, my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku. Ano. Pustíme si nějakou pěknou písničku. Zůstaň připojený. Zůstanu, budu tady. A vyvážení přátelé, už píšete. Takže ve čtvrt na devět budete i moci Tomáši telefonovat. Takže my se teď na čtvrt hodinku odmlčíme a potom si dáme vaše dotazy. Budu vštěpovat ty víru, rovně stůj, naslouchej.
Boží strůjce, zvláštní dar byl nám dán, že následujem vůdce. Každej z vás je pak sám svýho štěstí strůjce, zvláštní dar byl nám dán, že následujem vůdce. Strmej pád a pak chlad, chodníků jim patří, v dějinách moudro brát, to pomůže nám bratři. Nechcem dál s ostudou hrabat hubou hlínu, mluvím k vám s pokorou a vyzývám k činu. Nechcem dál s ostudou hrabat hubou hlínu, mluvím k vám s pokorou a vyzývám k činu. Je po přestávce a já jsem musel tu nádhernou písničku Honzy Nedvěda stáhnout. Zahrajeme si ji někdy jindy. A teď už vítám opět našeho dnešního hosta Tomáše Vandase. Tomáši, ještě jednou vítej u nás na vlnách Svobodného rádia. Hezký večer ještě jednou posluchačům Svobodného rádia. Tak a hned se dáme do dotazů, protože jich je hodně. A já jenom upozorňuji, to je moje povinnost, že můžete od této chvíle i telefonovat, a to na telefon 731 720 756 a pokud vás bude hodně, budu brát jeden telefonát a jednu SMSku. Tak první dotaz. Pane Vandasi, co říkáte na doporučení Světové zdravotnické organizace nenosit roušky? A vás, pane Kapale, bych se chtěl zeptat, jestli plánujete s ohledem na situaci na Slovensku nějakou další relaci s Lubomírem Hudem. Díky, Marenk od Pardubic. Tak, Tomáši? No, já jsem samozřejmě zaznamenal to vyhlášení Světové zdravotnické organizace, že to roušení, že to nošení těch roušek je samozřejmě zbytečné. Já skutečně nevím, co si o tom mám myslet. Já jsem to také okomentoval na Twitteru s tím, že ať už se konečně dohodnou, protože vlastně i od těch různých expertů, odborníků slyšíme neustále něco jiného. Já si myslím, že to nošení roušek má určitý efekt, pokud tedy jdeme v této situaci třeba na ulici, nakupovat mezi lidi. Určitě si myslím, že je například nesmysl, aby to nosili lidé v autě, i když jsou manželé, protože třeba nechápu, proč by měli mít roušku. Když jede člověk samostatně, tak to zrušili, že jim mít nemusí. A když pojedu s manželkou, tak musíme mít oba dva roušku, že jsme dva v autě. To si myslím, že je také určitě nesmysl. Takže já si myslím přistupovat k tomu normálně lidsky s rozumem, ne s fanatismem, ať už tak z jedné nebo z druhé strany. Já bych ještě k tomu dodal, že já jsem se potom dozvěděl, že toto prohlášení neoprávněně vydal nějaký úředník, nějaký nekompetentní člověk a že to není vzhledem k tomu, co se děje ve Spojených státech a především v New Yorku, že to není stanovisko WHO. Takže takhle asi. A jinak je to nesmysl samozřejmě. Určitě. A přesně to, co jsi říkal, to je nesmyslný. Bohužel, policie dostala příkaz, že když pojedu dva lidi v autě, musí mít roušku, takže když pojedu s manželkou, se kterou jsem doma, bez roušky. Ano, se kterou si doma v domácnosti, tak musíte mít roušku a když pojedeš sám, tak ji mít nemusíte. Přesně tak, nesmysl. Tak vemu teď telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se.
Dobrý večer, pane Kapal, Standa z České Budějovice. Zdravím. Já vás zdravím pana Bandase. A hned vám jako musím říct, že mě dneska nazvedlo ráno, co prohlásil Hamáček na mainstreamu osobně, že o víkendu posílí policie, vy jste o tom taky mluvili, a budou hlídat lidi, kde budou na nějakých přírodních trasách se shromažďovat, budou je přísně trestat, pokutovat. A já jsem říkal, a vy jste to tam říkal už asi před týdnem, že tomu člověku nemůžou dát vůbec žádný pravomoce. Víte, jako, a nesouhlasím s váma, že to dělat musí, jo. Já mám zkušenosti s tím, že policajtovi řeknou A, on si k tomu ještě přidá B. Jo, takže se obávám toho, že budou zase nekompromisní a budou trestat, a jestli jste to zaslechli, tak v úterý nebo ve středu rozvorali motokrosaři a nějaký skutrař chráněnou krajinu tamhle, se tam pohybovali, rozbili to tam na hadry a hrozí jim pokuta 100 000 korun, jo. Tak to je ten přesně to, čeho jsme se obávali, až to Hamáček dostane do ruky. A už je to tady. Takže o víkendu my můžeme chodit do práce, můžeme jezdit do práce, můžeme něco dělat, a o víkendu budeme jako otroci dřepě doma, nesmíme ani do přírody. Takže asi takhle. Děkuji vám za pořád perfektní, jako vždy, pane Vandas. A Kapal taky. Mějte se hezky, budu poslouchat. Naschle. Naschle. Tak já jsem zdlužen ještě otázku. Také v první řadě, Tomáši, já s panem Standou Pilcem souhlasím, a je to přesně to, já také nemám ani z minulého, ani ze současného režimu s policisty příliš dobré zkušenosti. Tak, Vladimíre, určitě je to o lidech. Já si myslím, že je potřeba i k tomu přistupovat rozumně a chápat i ty lidi, že když jsou celý týden zavřeni doma, jdou si jenom maximálně na nákup, takže se prostě chtějí třeba podívat i do té přírody. To je prostě normální, lidské, je to, si myslím, nic, co by ohrozilo zdraví nás všech, pokud máme ty roušky a dodržujeme ty rozestupy, tak jak se o tom hovoří, tak nechápu, proč by se mělo hrozit prostřednictvím pana Hamáčka, že policie bude posílená, že bude všechno hlídat a podobně. To je právě takové to strašení, a já se obávám, že pan Hamáček se vžil právě do té role toho vrchního drába, kdy se snaží všemi prostředky prostě strašit, strašit a strašit. Takže já si myslím, že to je i o přístupu jednotlivých těch policistů a přistupovat s tomu rozumem. Tak ještě, jak posluchač zmínil, třeba zase ale to, jak jezdili na těch skútrech v té chráněné oblasti, tak to zase já teda moc tolerovat nemůžu, protože samozřejmě tam je přísný zákaz. Je to opravdu chráněná oblast toho nejvyššího stupně, a pokud tam někdo jezdí na skútrech, no tak to je taky trošičku divné jednání, a s tím já nesouhlasím. Takže to já bych naopak trestal, samozřejmě, ale ne, když se budou lidé vyvětrat prostě po týdnu do přírody a na čerstvý vzduch. Tak já jsem ještě dlužen odpověď panu Markovi od Pardubic, jestli plánujeme s ohledem na situaci na Slovensku nějakou diskuzi s Lubomírem Hudem. Plánujeme, jakmile bude mít čas a volný termín, tak určitě už jsme se s ním bavili, a zatím čas neměl, tak uvidíme teď, jak se domluvíme. Tak jdeme dál. Jinak, co se týče, Tomáši, já s tebou naprosto souhlasím. Já bych těch 100 000 korun dal těm lidem tu pokutu, i kdyby nebyl ten blázinec s koronavirem. Samozřejmě, určitě, 100%. Protože já nemám rád ničení přírody. To je to též, jako když teď na jaře jezdějí ti šílenci v lesích na motorkách a na čtyřkolkách. Totéž, pokud jako hlom. Tak další dotaz. Zdravím do studia. Myslíte si, pane Vandasi, že nyní je vhodná doba na prosazení návrhu SPD na snížení výdajů státu, jako například zrušení financování politických neziskovek, zrušení podpory solárních baronů a tak dále? Bude mít k tomu Babišova vláda odvahu? Děkuji za odpověď a zajímavé povídání. Hana z jižních Čech. Já děkuji za ten dotaz. No samozřejmě, že ta doba je vhodná, zcela určitě.
Protože pokud se bavíme o těch problémech, které nastanou, a bavíme se o těch výdajích, které stát nyní plánuje napumpovat na podporu živnostníků a vůbec do ekonomiky a těm firmám, no tak vidíte sami, že ten schodek je naplánován na 200 miliard zatím, z původních 40. Ano, takže samozřejmě to je obrovský problém a já nevím, proč bychom měli podporovat různé parazity, ty politické neziskovky, různé procikánské a promigrantské spolky, takže určitě je vhodný čas osekat všechny tyto podpory nekompromisně, ale jestli na to bude mít Babišova vláda vlastně odvahu, to já si vůbec netroufám tvrdit, protože samozřejmě teď je otázka, nakolik je ta provázanost a s Bruselem, s centrálou, kteří samozřejmě velice prosazují právě podporu toho neziskového sektoru a všech takovýchto pochybných institucí a organizací. Takže já si myslím, že vláda by měla najít k tomuto kroku odvahu a postupovat naprosto razantně a nekompromisně. On ten návrh SPD se taky vztahoval na stažení vojáků ze všech zahraničních misí. Ano, souhlasím. Ano. A já třeba jenom dodám, vojáci v Afghánistánu nás stojí 1,5 milionu denně. Ano. Proč bychom je tam nyní měli mít, když sami Spojené státy uzavřeli mírovou dohodu s Talibanem, chtějí stahovat své vojáky, de facto takovýmto způsobem trošku zamaskovali kapitulaci. Ano, přesně řečeno. To je taková maskovací fáze té skutečné kapitulace. Tak já nevím, proč bychom měli mít opravdu vojáky v zahraničí, kteří nás stojí takovéto obrovské peníze. My si musíme opravdu uvědomit, co je pro nás priorita. A priorita je pro nás prosazovat podporu našim občanům, našim firmám a nikoliv, abychom plýtvali za nesmyslné válečné touhy někoho jiného. Tak ano, je to přesně tak. Já jsem taky proto, abychom stáhli ty vojáky z toho zahraničí, protože jsou tam úplně zbytečně a hlavně, co říkáš tomu, dodám já otázku, že zatímco, když se Řekové statečně bránili těmu útoku turecké armády a islámské armády pana Erdogana, jak oznámil, jak ohlásil, teda označil migranty, tak žádali o pomoc. A my jsme jim tam poslali 8 policistů, myslím, že to byli policisti, ale ne na pomoc řeckým obráncům těch hranic, ale Frontexu, který naopak přivážejí ty migranty od libyjských břehů, ten Frontex. Tak jak se na to díváš, Tomáši? No, já musím především smeknout před odvahou těch řeckých pohraničníků a všech těch Řeků, kteří jim, myšleno civilistů, přišli na pomoc. Ano. Protože tam vlastně byly brigády dobrovolníků, zemědělců, průmyslníků, prostě dělníků všech, kteří šli na ty hranice a společně je bránili proti té invazi z Turecka, která byla jasně řízená, podporovaná tureckou armádou, kdy turečtí vojáci tam házeli slzné granáty, stříleli po řeckých pohraničnících. A je velice zajímavé, že v této kritické situaci se zase ukázalo, že vlastně tomu Řecku nepodal nikdo z té slavné Evropské unie z Bruselu pomocnou ruku. Vůbec se o tom nehovořilo, nechali jen naprosto na holičkách. A jenom opravdu díky naprosté odvaze se tam ta invaze podařila zastavit a odrazit zatím. Takže je to přesně vidět, co je cílem, kdo to organizuje. A jak si velice dobře zmínil ten Frontex, no tak to není žádná mírumilovná organizace, to je naopak organizace, která podporuje, správně řečeno, příliv migrantů do Evropy, která je tam ještě vozí. No, je to tak. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Vandasi. Zdravím vás, Václav z Plzně. Prosím vás, mohl by mi někdo z vás vysvětlit, proč jako teda v tom Řecku a takovýhle se doopravdy podporujou, já nevím, Turci, a de facto my jsme se přidali proti Maďarům, jako, a
nevím, myslím si, že celý ten cirkus Babiše vlastně nakonec i s těma zákazama a příkazama, takže nám akorát zavírá hubu, aby jsme se nemohli někde shromáždit a doopravdy jako proti bourání koněvovo sochy a někam přemístění. Děkuji, naschledanou. Naschledanou. Tak tam v podstatě otázka nezazněla, nebo já jsem... Podle mě posluchač samozřejmě zmínil několik věcí najednou, takže ono je těžké vybrat z toho úplně konkrétní. Samozřejmě zmínil řeckou krizi, o které jsme se bavili, zmínil odstranění sochy Koněva, to jsme také komentovali, takže já myslím, že na to hlavní jsme vlastně de facto odpověděli oba dva, ať už té první části nebo nyní, že? Když jsme se bavili o té řecko-turecké krizi. Je to tak, já bych jenom dodal, že on tam pan Václav z Plzně taky zmínil, že jdeme proti Orbánovi. My jsme se velice proti Orbánovi nejdeme, ale jde Evropská unie proti Orbánovi. Ano, ano. Proti Orbánovi píší naši zgleichschaltovaní a sluníčkářský novináři, kteří, když si tam parlament odhlasoval, že dá veškeré pravomoci, aby to bylo urychlené premiérovi, který bude vládnout pomocí dekretu, tak to označovali za nacismus, fašismus, já nevím, co ještě. Jak to vnímáš, Tomáši, že parlament tam dal Orbánovi tolik pravomocí do jedných rukou? Ale je to přece jejich volba. Oni si to rozhodli, oni to umožnili a já si myslím, že naprosto asi Maďaři vědí, co dělají. Vždycky byli o krok dopředu, jak je vidět, a ukazuje se to velice dobře. A já si myslím, že i ten Orbán velice dobře ví, co dělá. On ví, že se nemůže spolehnout na Evropskou unii, že se nemůže spolehnout na Brusel. Jemu je vlastně de facto jedno, co si v Bruselu myslí. Já si myslím, že velká část našich občanů podle mě Orbánovi fandí. To, že proti němu jdou ti kolaborančtí novináři naši, že proti němu jde ta politická klika, že se vyjadřuje ve prospěch Bruselu, no tak na to už jsme si zvykli. Ale ve své podstatě ty kroky, které učinil Orbán třeba za posledních 10 let, no tak s nimi nelze nesouhlasit. Já si myslím, že to je velice dobře řízená země a konec konců ukázalo se to i v té první migrační krizi v roce 2015. Ale i teď, já jenom dodám, že Orbán má velkou podporu mezi obyvatelstvem. Máme tady určitě další telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer. Slyšíte mi? Slyšíme, povídejte. Dobrý večer, tady je Mirka z Alíše od Neapoli. Všechny zdravím posluchače i vás. A chtěla jsem se zeptat, teď jsem si zapnula internet a našla jsem tam, že odstranili sochu maršála Koněva. Ano, ano. Co na to říkáte? Já nevím, já jsem to nesledovala. Už jsme se o tom podrobně bavili. Podrobně, ano. No, tak se omlouvám. Nic. Se omlouvám, ale když vás máme na drátě, jste od Neapole, jak vidíte stav s tou pandemií tam u vás okolo Neapole? No, u nás to jde, stále to jde dolů. Je to čím dál horší. Horší. Takže nedělejte si žádné velké naděje. Bohužel. Já jsem 70 a manžel bude mít 80 za 2 roky a je nemocný, má Parkinson, takže máme oba dva velký strach. A vypadá to velmi, velmi špatně. Tak jste nás nepotěšila. Já se toho taky obávám. Přejeme aspoň pevné zdraví a držte se. Držte se. Dobře, tak jo, vy taky a stále vás poslouchám. Děkujeme. A moc mi to pomáhá. Díky. Děkujeme. Protože slyším něco českého, takže se mějte a zatím dobrou noc. Naschle a dobrou noc do Neapole. Naslyšenou. Děkuji, naslyšenou. Naslyšenou. Tak já vím teď otázku, ano, tamhle to je ty lidi starší. Ona není pravda, že to napadá jenom staré lidi, ono to napadá všechny. Ale ti mladší mají lepší imunitní systém a ty starší lidi, jako ve věku paní, co volala, a nebo mém,
tak my už máme za ten dlouhý život tu imunitu oslabenou a už trpíme různými chorobami, takže my jsme tím smrtelně ohroženi, to je pravda. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. ČT24 vyhrocuje situaci. Jak si představujete moderní českou televizi? Ptá se Luděk Nedbal z Prostějova. No, tak ta otázka je velice jasná a i odpověď bude asi jednoduchá. Já bych si představoval moderní českou televizi takovou, která bude informovat skutečně objektivně, necenzurovat informace, která nebude informovat na základě nějakých příkazů nadnárodních korporací a nadnárodních společností a která bude dávat prostor všem proudům názorovým ve společnosti. To si myslím, že by mělo být základem objektivní novinařiny a objektivního mediálního světa. Ano, to by mělo být a to samé by měli ty moderátoři si zaprvé tam zvát různé i opoziční, ale ano, měli by se chovat slušně. Neviděl, Tomáši, neviděl jsi náhodou, já jsem si to neviděl, já na Českou televizi nekoukám, ale četl jsem to někde na nějakým článku, jak se šíleně chovala paní Tvarůžková, to je nějaká moderátorka České televize, moderátorka. K panu Primulovi a tam se lidi strašně rozčilovali, že byla hrozná. Jako, to jsem, přiznám se, že toto konkrétně jsem neviděl, nicméně mě to nepřekvapuje, protože tady je problém v tom, že Česká televize je vlastně v rukou uzavřené elity moderátorů, redaktorů, kteří si vlastně zprivatizovali Českou televizi. Za naše peníze. Přesně tak. A ono to začalo díky té krizi televizní v roce 2000. Ano. To byl prvopočátek toho všeho. Tenkrát vlastně se lámal ten chleba, kdy prostě redaktoři si tam nechtěli pustit za žádnou cenu někoho jiného, oni si chtěli diktovat podmínky, na podporu jim vyrazili vlastně opoziční politici v čele s exministrem Rumlem, kteří tam nocovali, spacákovali. Takže od té doby se vlastně táhnou ty problémy s Českou televizí a já si myslím, že je naprosto ještě nehorázné, když pan generální ředitel České televize by nejraději ještě zvednul koncesionářské poplatky. Ano, na 150 korun chtěl. Přesně tak. A navíc ještě, kolik dostává roční odměny za ty paskvily, které nám vlastně ti jejich redaktoři denně servírují. Takže, jak jsem řekl, ta cesta je jednoduchá, ale bohužel v těch našich podmínkách to je naprostá cenzura, totalita a prosazování pouze jednoho a jednoho probruselského proudu. Je to tak. Máme další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. U telefonu Jitka. Moc vás zdravím, vážení pánové. Předcházející hovořící mi ukradl otázku, protože jsem se chtěla také na to zeptat, co si myslíte o tom, že to chce zvýšit ten Dvořák na 150 korun. No, dobře. A mám ještě jednu otázku, jestli budete zvažovat, jo, jestli se dáte očkovat, když vynaleznou vakcínu, nebo ne. Jestli se necháte očkovat nebo ne. Dobře, děkujeme za otázku. Děkujeme za otázku. No, teď je otázka samozřejmě, nakolik ta vakcína bude vůbec účinná, to je jedna věc, a nakolik to bude mediální produkt farmaceutických firem. Takže já očekávám, že v řádu několika měsíců, rok, dva, se přijde s opravdu finální verzí vakcíny. Neustále slyšíme, že jsou určité prozatímní verze, které se podávají, jako byl ten případ toho pražského taxikáře, ale já si myslím, že až toto nastane, tak pod tím vlivem toho strachu a těch obav skutečně dojde k tomu plošnému očkování těch lidí a myslím si, že to bude pro farmaceutické koncerny asi velký biznis, stejně tak jako je očkování proti chřipce. Já nechci nikomu prostě nařizovat, jestli se má nechat očkovat nebo nemá. Já osobně jsem se nikdy proti chřipce očkovat nenechal. Někomu to vyhovuje, mě třeba ne. To je věc názoru.
nevím, ale určitě lze očekávat, že toto očkování bude masivně prosazováno. Ano, to bude. Podobně jako to bylo s prasečím morem. Já jenom řeknu, já taky se nenechávám očkovat proti chřipce, protože mám příliš mnoho dobrých kamarádů lékařů a vím, že se očkuje vždycky na kmen chřipky, který už proběhl, a ten následující vir už je v podstatě mutovaný a na toho se ta vakcína nevztahuje. Tak se nenechávám očkovat. A co se týče na vakcínu proti koronaviru, tak já bych už určitě počkal, hned bych se nenechal očkovat, to bych radši určitě nechodil ven. A počkal bych, až jak to první vlna očkování dopadne. Až jak se budu bavit s lidmi, kteří by podlehli tomu mediálnímu tlaku. Ano, a pokud by tam byly dobré výsledky, pak bych se očkovat nechal, protože koronavirus pro člověka v mém věku je opravdu smrtelný. Určitě, souhlasím. Tak, další dotaz. Jaký názor má pan předseda na chytrou karanténu? Ptá se Vladimír Jirásek z Pardubic. No, chytrá karanténa, my už jsme se o tom bavili. Já samozřejmě nevím, nakolik se to projeví ve vztahu k omezení těch zdravotnických rizik a šíření té nákazy. Může to být účinná zbraň proti nákaze, může to být účinná zbraň proti šíření a zamezení vlastně, aby to expandovalo dál a dál. Nepopírám. Teď je ale otázka, jestli ta chytrá karanténa skončí i až skončí ta epidemie. Jestli nebude v jiné formě pokračovat a my nebudeme monitorováni, kde jsme, co děláme, s kým se stýkáme, protože to všechno si vlastně prostřednictvím i této pandemie vláda testuje. Ona to vlastně zkouší. My jsme v dané chvíli díky té pandemii toho koronaviru určitými pokusnými králíky a režim si zkouší na nás, co může aplikovat k tomu, aby nás, občany, dostal ještě pod větší kontrolu. Tak já jenom dodám k tomuhle tomu jednu věc, Tomáši, už jsme se o tom tady bavili. Ona si nás stejně, už jsme stejně pod dohledem, protože já jsem v ten chvíli, jak hledali nějakou paní, která se ztratila v novinách, teda na internetu, a tam operátor, nejmenovaný operátor, oni ho nejmenovali, řekl, kde se nacházela v tu poslední dobu, než se ten signál ztratil. A bylo tam řečeno, že tam to najdou v rozmezí 2 metrů od toho telefonu. To je důvod toho, proč se do chytrých telefonů z nich nedají vyndávat baterky. Aspoň z těch, co mám já, nedají. Ano, ano. Jo, takže už nás sledujou. Ale zeptám se tě ještě jinak. Kde? Určitě, to máš samozřejmě pravdu. Já si nedělám iluze, že dneska by to bylo jiné, ale jenom jsme se bavili o tom, že vlastně oni si zase mohou zkoušet další a další způsoby. Legalizovat to v podstatě. Přesně tak. Mm-hmm. Takže určitě a stejně tak podle mě přijde v budoucnu i to, také jsme se o tom bavili, ten bezhotovostní styk platební. To si myslím, že určitě bude další fáze. S tím musíme počítat, že to na nás bude chtít vláda prostě zkusit, připravit a realizovat. V Rakousku, já nevím, jestli to parlament přijal, ale vím, že tam byl návrh, že si chtěli dát do ústavního zákona právo na používání hotových peněz. Podobný návrh tam leží ve sněmovně od SPD a zatím se k tomu nikdo nevyjadřoval. A zatím to ani nezařadili na to. Já se budu příští týden ptát na to Tomia znova ještě, protože já z toho mám taky hrozně velikou hrůzu. Tak vemu další telefonát, SMS-ku. Dobrý večer. Tak dneska odstranili pod ním pomník Koněva. Co udělají zítra? Budeme jen přihlížet a povídat si. Mám toho dost? Do boje, píše Renata. Tak Tomáši, co na to říkáš? Na bojechtivou Renatu? A tak bojechtivé ženy jsou velice dobrá věc a myslím si, že i takovým hnacím motorem pro nás někdy takové přemýšlivé a vágní muže. To zase klobouk dolů. Žena je takový ten správný motor. Ale teď vážně, samozřejmě je to problém, že
režim využil té situace, která dneska je. Víme, jak to je, že dneska je omezení toho pohybu, zákaz shromažďování. Oni toho jednoduše využili. Otázkou je, zdali si necháme líbit všechno i v budoucnu, pokud to bude pokračovat takovým směrem, který jsme tady nastínili. Já si myslím, že já zrovna jsem z těch, který bojuje už docela dlouho, konec konců Vladimíre, ty asi taky. Já si myslím, že my zrovna dva jsme ti, kteří se nemusíme za tu naši činnost a aktivitu určitě stydět za posledních 15-20 let. Takže kéž by nás bylo víc, kéž by mnozí lidé odhodili ten strach a šli skutečně do ulic nejenom proto, že vyhrajeme mistrovství světa v hokeji a nasadíme si vlajky a radujeme se, ale také o to, když jde o skutečně důležité věci, které jsou stěžejní pro ten náš národ, pro naši zemi do budoucna. Takže já bych si přál, aby těch bojovníků, včetně paní bojechtivé Renaty, bylo víc. Ano, já bych si tak toho taky přál a znova říkám, já si vážím názoru paní Renaty, protože bojovné ženy jsou velmi potřeba, to si řekl velmi dobře. Nicméně na druhou stranu, v současné době to nejde, ale na podzim budou volby. A já ano. Ten boj vidím nekrvavý, demokratický, a to je právě v těch volbách. A když v těch volbách se všichni jako vzedmou a půjdou do boje, tak ten boj bude znamenat vhozením těch správných kandidátek do těch uren. Určitě. To je systém, který musíme bojovat. To si Vladimíre řekl velice trefně a dobře, protože my nemusíme stát jenom na těch náměstích, ale my musíme umět využít té příležitosti, kterou máme, když je hlasování, a svým hlasem podpořit právě ty politiky, kandidáty, kandidátky těch stran a hnutí, o kterých jsme přesvědčeni, že jsou schopny nahradit to kolaborantské, zkažené, co tam dneska je. Ale bohužel víme, jak to je. Když přichází čas voleb, mnozí lidé této možnosti nevyužijí a pak se jenom diví a bědují, jak to, že tam jsou zase ti politici, kteří už tam byli předtím a znova a znova. Ano, je to pravda. Já tu vidím jednu věc, že na náměstích se boj nevyhrává. A to, že si nás snaží sluníčkáři a havloidi přesvědčit, že v 89. to vyhráli ty lidi na náměstí, tak to je zásadní omyl. Přesně kdyby tak, to nebylo určitě. Připravené, kdyby to nebylo naplánované, tak kdyby tam bylo třikrát tolik lidí, tak by to s tím režimem nehnulo. Takže na náměstí se nevyhrávají boje. Na náměstí se připravuje půda a zdvihá se myšlení, sebedůvěra a hrdost na vlast národa, lidí, voličů. Ale ta pravá válka, ta je u volebních uren. To si musíme vlastně. Tak vemu další telefonát. Stište si prosím rádio, dobrý večer. A já vás taky zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Bučky Leoš a zdravím Tomáše Vandase. Tome, ahoj. Já tě zdravím, ahoj. Čau. Pane Vladimíre, já se připojuju té paní, která je taková bojovná. Já jsem taky připravený, protože tyto hajzlové už mě začínají opravdu hodně srát. To říkám jako na rovinu, protože já totiž to sundání té sochy maršala Koněva od rána nemůžu pomaly rozdejkat. Tak dalo se to čekat, že jo? No, protože toto opravdu, to už vrchlilo opravdu, tak jak to nazvala Foldina, ten kolář, to je opravdu dobytek. Je. Tak jo, díky, pane Leoši. Tome, taky já vás přeju hezký večer. Tome, ahoj a jsem posluchač Svobodného rády a držme spolu a ať pokud něčemu dojde, buďme spolu a půjdeme do boje, když tak. Tak jo, ano. Zatím. Dobrou noc. Tak já teď jemu zase SMS-ku, abych to stříhal. A tak tady volá někdo už po druhé, tak já ho vemu nejdřív. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se dobře. Tady Honza Grim z Policár Metuji. Mám tak připravenou otázku, ale nejdřív bych řekl takový
Mně to připadá jako anekdota taková smutná úplně. A chtěl bych to říct všem posluchačům Svobodného rádia. Prosím vás, to, co se děje v dnešní době ve škole, kdy neznají žáci skoro vůbec nic, tak dneska jsem četl takovou glosu, kde bylo napsáno, že vlastně tím, že vznikla Mnichovská konference, tak my jsme se stali tím pádem protektorátem Bremen-Gutmérem. Takže Rusové, když teďka tvrdíme, že nás osvobodili, nebo že nás sem přinesli nám sem ne svobodu, ale okupaci, tak vlastně v té době 9. května, nebo 8. se to měnilo, osvobodili protektorát. Takže my jsme byli v protektorátu, prosím vás. A teď se sešli, potom víme, že Mnichovská dohoda nebyla jenom že tam byly 4 mocnosti, Itálie, Francie, Anglie a Němci. A teď my teda si na tom se oni usnesli a teď jim do toho Rusové hodili vidle. Rozumíme si teďka, jak to je ironie dějin tohleto a my to obracíme úplně v obráceně. A otázka zní, co udělat s tím zoufalým stavem ve školství s dějinami za 30 let. Neznalost žáků v letopočtech je úplně tristní. To je všechno, ináč hrozně vás dlouho poslouchám a líbíte se mě i oba dva. Děkuju vám. Naschledanou. Naschledanou. Tak Tome, prosím. No, my už jsme se taky o tom bavili, o té historii, o tom všem. Já si myslím, že tady není potřeba to nějak rozpitvávat. Prostě ty snahy revidovat ty historické okamžiky, milníky, ty jsou naprosto jasné a teď je na nás, abychom, až se, doufám, staneme myšleno národní politici tou hlavní silou v republice, tak abychom to vrátili tam, kam to patří, do toho normálu. To já bych si přál. A co udělat s tím školstvím? Ze školstvím, no. Všechno souvisí se vším. Víme, v jakém stavu je školství, kdo tam učí, jaké jsou snahy, myšleno odnárodňovací, a samozřejmě pokud budeme pokračovat v tom politickém stylu a trendu, který dnes je, to znamená liberalismus, gender ideologie, multikulty, zelený fanatismus, no tak od toho bude se vyvíjet i výuka na těch školách a samozřejmě i díky tomu nám budou produkovat mladí lidé, kteří budou mít naprosto popletené hodnoty, než bychom si přáli. Takže školství je důležitá priorita, ale bez politické změny nemůžeme dosáhnout změny ani ve škole. Tak, teď si řekl to nejdůležitější. Pokud se tady nezmění politická garnitura, ano, a nebudou u moci vlastenci, tak bude dál mládež oblbována, tak jak si to popisoval. Přesně, a její znalosti jsou dneska opravdu tristní. Určitě, protože když jsem četl, Tomáš, když jsem četl anketu u studentů střední škol, co jim říká rok 18, 38, 39. Vladimír, já si to dovedu představit. Nevěděl nikdo nic. Bohužel, ano. Takže a oni ani nevěděli mnozí z těch 16 letech, co se stalo 89. roku. Ano, ano. To je ta tragédie. Tak, teďka mám tady dotaz. Dobrý večer. Co říká pan Vandas na zákon v Dánsku o povinném očkování proti koronaviru pod hrozbou vězení? Čeká nás to totiž také a vakcíny obsahují jedy, samotný vir a je možná i nový nanočip, který některé vlády již nakoupily. Není virus výborná záminka, jak do nás nacpat vir, jedy, čip a další svinstva? Ptá se Josef. Tak určitě se dá říci, nevím, jestli záminka, ale možností, jak nás více ovládat, direktivně nařizovat, co smíme nebo nesmíme. Protože pokud někdo nařizuje plošné očkování pod trestem vězení, no tak je to asi zřejmé, že tím něco sleduje. Takže to, pokud by mělo být u nás, tak samozřejmě, jak říkám, je to cílené tak, abychom byli snáze ovladatelní, abychom se báli, abychom byli zastrašovaní a právě se obávám toho, a taky jsme to už několikrát rozebírali, že celá ta krize
kolem pandemie, kolem toho koronaviru, nakonec povede ve svém důsledku opravdu k omezení těch lidských práv a našich svobod. To je bohužel to, čeho já se obávám a co bude podle mého názoru to stěžejní a zásadní. Právě až se to bude vracet do toho takzvaného normálu. Normálu. Já teda k tomu, co psal pan Josef, já nevím o tom, že by zaprvé nevím o tom zákonu v Dánsku, zeptám se, jestli nás poslouchá paní posluchačka Svatuška, tak v Dánsku, tak bych ji prosil, aby mi napsala mail, jestli to tak je, ale já, co jsem se dočetl, tak zatím lék na koronavirus neexistuje, protože ty léky, třeba tomu taxikáři, to nebyl lék vyvinut na koronavirus a podle odborníků i paní doktorky Pekové, která o tom ví snad nejvíc u nás v republice, tak se lék, který vakcína vyvine, tak zhruba za rok a půl. Takže ano. Nevím, že by tam už teď byl zákon na povinné očkování. Tak ještě jednou, paní Svatuška, jestli nás poslouchá, tak by mě zajímalo, protože ta žije v Dánsku, jak to tam přesně je. Já tohle to nevím, pane Josefe. A Tome, ty taky jsi to neslyšel o tom zákoně. Ne, neslyšel jsem to, je to poprvé, co to nyní tady slyším. Já taky, ano. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážený pane Kapale a vážený pane Vandasi. Přišel jsem poslouchat až teď, abych náhodou neřešila něco, co už bylo. Snad nikdo v mém okolí nevěří, že tohle všechno, co se děje, je náhoda. Přemýšlím, proč zrovna ta Itálie je tak hodně postižená, jaký je v tom záměr. Jak to může ovlivnit popularitu pana Salviniho? Poškodí ho to nebo posílí? Děkuji, Eva Stišnova. Tak to, Tome, co si o tom myslíš ty? No tak já myslím, že v současné chvíli to ani popularitu Matteo Salviniho nemůže poškodit, protože on není ve vládě. Takže nevím, nakolik se to projeví vůči třeba jemu, konkrétně o sobě nebo jeho politickému hnutí, ale celkově bych řekl, že Itálie vlastně podle mého názoru hodně zanedbala vůbec to nebezpečí a rozjelo se to do takových nekontrolovatelných výšin a mezí, že opravdu je to nyní těžké zastavit. Takže já si myslím, že pokud se to projeví vůči osobě Matteo Salviniho, tak spíše v tom kladném smyslu, protože si myslím, že kdyby tam byl on ve vládě a řídil to on, tak určitě by se choval daleko zodpovědněji a myslím si, že Itálie by pod jeho vedením nebyla v takovém stavu, jako je dnes. Já bych tomu dodal ještě jednu věc a to, že ten vir, koronavir, tak ten, co způsobuje COVID-19, tak ten je jiná mutace, nežli byl ve Wuhanu. Mm-hmm. A proč rovna Itálie? Tak teď si trošku zakonspiruju. Ano. Itálie byla jedna z mála evropských zemí, která souhlasila s čínským projektem novodobé hedvábné stezky. Mm-hmm. Žádná západoevropská země, kromě Itálie, znova opakuju, bylo to v době, když byl Matteo Salvini ještě ministrem vnitra, tak na to nepřistoupila a prožná to je msta za to, že byli takhle vstřícní těm Číňanům. Na mm-hmm. druhou stranu mě Matteo Salvini trochu zarazil a v rámci objektivity, protože já nenahrávám a říkám to, co si myslím, jasně. Tak mě zarazil Tomáši, když označil Čínu jako viníka pandemie koronavirem. To se přiznám, že jsem nezaznamenal, Vladimíre, to nevím, to mi asi nějak říká to v Senátu. Ale samozřejmě, pokud takto vystoupil, tak to si myslím, že není úplně správné vyjádření. Já bych tady v tomto směru bych nikoho takto nevinil. Já jenom dodám, touto retorikou bychom mohli teď obžalovat Japonsko, že díky Japonsku se rozšířily nemoce z ozáření po celém tam tomu okolí. Protože ano. Přeci tam byli první, kdo tam zažili radioaktivní výbuch. Ano, souhlasím. Je to stejná retorika. Ano. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Co říkáte včerejšímu rozsudku Soudního dvora EU ohledně migrantů?
Zvláště za dané situace mi představitelé Evropské unie čím dál víc připomínají papaláše žvanící na 20. sjezdu UVKSSS na konci 80. let. Už zcela mimo realitu, zdraví Vicky. Pane Vicky, děkuji, protože já jsem se na tohleto chtěl zeptat v první části a zapomněl jsem na to, takže díky. Tomáši, tak jak ty to vnímáš, tohle ten rozsudek? Já si myslím, že ten dovětek té otázce, že jsou naprosto mimo realitu a připomíná to ty papaláše komunistické z těch konce 80. let, to je naprosto trefné, protože ti úředníci skutečně žijí úplně mimo realitu. To je úplně něco. A že si někde vynese nějaký rozsudek, nějaký evropský dvůr o tom, že jsme porušovali něco, nějaká... Já skutečně, jako kdybych já byl premiér, tak jim řeknu opravdu, říkejte si, co chcete, prostě nás to nezajímá, my si hájíme svoje zájmy s vlastní zemi a o tom, kdo bude u nás žít, budeme rozhodovat my sami, ne vy v Bruselu. Takže samozřejmě, ať si říkají, co chtějí, já si myslím, že v tomto směru je velice dobře, že jsme se takto zachovali, že jsme nikoho nepřijali a konec konců tady se vynáší rozsudek ohledně nějakých kvót, o kterých se stejně potom přijalo usnesení, že jsou nesmyslné. Tak já vůbec nechápu smysl toho takzvaného soudu a výroku. Tak a to je přesně ono. Existují soudní výroky, které jsou nesplnitelné a ten soud ani nečeká, že to někdo bude respektovat, protože nevynesl zároveň v rozsudku sankce. Už jednou vynesl rozsudek soudní dvůr v Hágu, Evropský soud, o povinných kvótách. Ano. Nesplnili to ani jedna země evropské, teda V4. Tento rozsudek je naprosto stejný. Ne, to je pouze plácnutí do vody. Přesně tak, nikdo to nebude respektovat, zvláště teď, když žádí koronavir. Přesně. Je to tak, ano. Další? Jen co to tady je to? To tak to není. Prosím vás, podepisujte se, protože já ty nepodepsané číst nebudu. No, teďka tady mám řadu nepodepsaných urážících SMS-ek, tak to nebudu číst. Tady. Dobrý večer. To jsou lidi, kteří si takhle, oni se nepodepíšou a... Mám nějaký názor, tak se aspoň... Ne, oni nemají názor, oni chtějí urážet jenom. To jsou urážky. Dobrý večer, jen lamentování po sítích nestačí. Proč lidé svůj nesouhlas proti jednání sundání sochy generála Koněva nepíší hromadně přímo na vládu? Kontakt je na stránkách psp.cz Poslanecké sněmovny. Ve velké míře by se tím museli zabývat. Přeji všem pěkný večer, Hanka z Českých Budějovic. Tak to... Já si myslím, že berte to, že to je dneska čerstvá událost. Já si myslím, že určitě tento krok nebude jen tak takovým krokem, který vyšumí. A já si myslím, že i to, co zmiňujete, tak je samozřejmě možnost. Problém je, zase se o tom bavíme. Vemte si, koho si lidi volí na radnice takové městské části, jako je Praha 6. To, za normální situace by tam přece takový pablb protekční, který tam je nyní, nemohl být. Pan Kolář, to je synáček z protekční diplomatické rodiny. Ano. Takže to je prostě člověk, který nikdy nic nedělal, který se tady dostal ke korítku a ještě se chová naprosto, já nechci být vulgární, ale prostě nepochopitelně. A skutečně já si myslím, že na to dojede, ale všeho do času. Já si myslím, že skutečně boží mlýny melou pomalu, ale jistě. A každému podle jeho zásluh. Tak máme po 9. hodině. Náš pořad skončil. Tomáši, díky, že jsi si udělal na Svobodné rádio čas. Velice rád, Vladimíre. A já vím. Víte, škoda, že tady... To bylo takhle po tom Skypeu a příští měsíc doufám, že už to bude naživo, jako to vždycky bylo,
A pokud ne, no tak bychom to museli hold udělat zase po Skypeu, protože... Uvidíme podle situace. Samozřejmě budu se těšit na setkání. Všem posluchačům přeji hlavně pevné zdraví, aby jsme to zvládli, tu situaci, která dnes je, která je atypická, nekomfortní, bohužel je to tak, jak to je. Hlavně se držte, dávejte na sebe pozor a doufám, že se potom na podzim uvidíme při setkání Svobodného rádia osobně a budu se těšit i zase příště ve vysílání, ať už s Vladimírem nebo formou, která je sice taková náhradní, ale přesto aspoň zaplať pánbu za to. A fungovalo to dobře, takže zaplať pánbu za to. Tak, Tomáši, takže ještě jednou díky a přeju ti, ať se ti koronavirus vyhne, dávej na sebe pozor. Děkuju, dávám a mějte se moc hezky. Naschle. Naschle, dobrou noc. Vážení přátelé, a to je ode mě ze studia Beta pro dnešek všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.